Dynamo! Dynamo! V brance Dynama překvapil skvělými výkony, když dostal šanci místo svého golmanského kolegy Jaroslava Drobného. Odchovanec pražské Sparty je v Českých Budějovicích na dlouhodobém hostování a v příští sezóně by měl být jasnou dynamáckou jedničkou. To je host nového dílu Dynamo podcastu, 24-letý brankář Vojta Vorel. Tak Vorlis, čau, zdravím tě, díky, že jsi přijal pozvání, že jsi šel zrovna okolo a zastavil ses tady u mikrofonu, čau. Ahoj, ahoj Milene, zdravím fanoušky, já jsem rád, že jsi mě pozval a doufám, že to bude aspoň trošku zábavný. No tak jednoznačně, nemůžeme začít jinak než tím tvým velkým autem, kterým jsi přijel. Velký brankář rovná se teda velký auto, rozumím tomu správně. No, tak mělo by to tak být, no. Nedávno jsem si vlastně pořídil nový auto, takže ty vzdálenosti, když jedu do Prahy, tak je to takhle pohodlnější, no, že se tam můžu víc a líp hlavně poskládat, takže v tom je ta výhoda hlavně. Já jsem tě viděl nedávno i na té elektrické koloběžce, takže jsou dvě varianty. Buď koloběžka, když neprší, a když je tak špatný počasí, tak vytáhneš auto teda. Přesně tak, mám takovýhle dvě rakety, takže když je hezký počasí, tak jdu na té elektrice. To teda musí být hlavně po rovince, protože do kopce se jí moc nechce a když takhle je nějaký nečas, tak skočím do auta. No, ale ta vzdálenost, vlastně, kde bydlím, je vlastně tady kousíček, takže ta koloběžka je ekonomičtější. Takže bydlíš teďka, řeknu, na nějakou dobu kousek od stadionu, ale jinak pocházíš teda odkud, abychom to teďka přiblížili úplně přesně, kde ses narodil, případně kam teda teďka dojíždíš tak, za rodinou. Jasně, takže bydlím tady kousek od stadionu, to je pravda, za to jsem moc rád, protože vlastně nemusím tady nikde po městě bláznit. A jinak pocházím z Prahy, narodil jsem se v Podolí a celý život vlastně jsem tam bydlel. Pak jsme se přestěhovali, když jsem vlastně šel na druhý stupeň základní školy, tak jsme se přestěhovali kousek za Prahu do domečku a pak vlastně už jsem se vydal svojí cestou, našel jsem si byt v Praze, když už mi bylo 17-18, už mě nebavilo moc dojíždět na ty tréninky, takže jsem si našel byt a od té doby to tak nějak válčím a teď jsem tady v Budějkách. Spokojenost. Tady je úplně jasná spokojenost, co se týče života a města, tak s přítelkyní jsme úplně nadšený, protože vlastně před půl sezónou jsme byli na Slovensku v malém městečku, kde byla jedna křižovatka a to jako ze vší úctou Senici mám strašně rád, mám tam pořád přátelé, jakoby oblíbil jsem si to, ale moc se tam nedalo toho co dělat, ještě když vlastně tenhle ten covid pauza. Takže Budějky jsou úplně jako fakt doporučuji všem minimálně na návštěvu a nejlépe na život. Ale říkal jsi, Budějovice město semaforu svým způsobem, takže to není jenom jedna křižovatka, ale občas ta doprava vázne tady u nás, to si budeme povídat. Že? No, to určitě, no. Hlavně ze začátku to byl takový nezvyk, když prostě jsem přijel, tak jsem tady nic neznal a jednou tady špatně odbočíte a než se dostanu na tu správnou ulici, tak to chvíli trvá, ale strašně jsem si zvyknul a jak říkám, moc se mi tady líbí. A už se nemůžu dočkat, až se to tady spustí ten život tak, jak má být, no, abych si to užil ještě víc. Je to pravda, říká se, že lidi z Prahy se bojí jezdit do Budějic a my Budějčáci se bojíme jezdit do Prahy, že jo? Ono na tom něco trošku bude. Tak asi bude, no. Já si myslím, že to je spíš jenom z té jedné strany, že Budějčáci se bojí jezdit do Prahy, protože tam to je fakt jako ještě tolikrát větší než tady. Ale i co mám z rodiny, vlastně všechny příslušníky nebo kamarády, tak Budějovice mají taky jakoby dost v oblibě a fakt je to jako hezký město, je tady to okolí, ať už to já nevím, Třeboň, Písek, všechno to je fakt strašně zajímavý a těším se, až teď začne ještě lepší počasí a někam zase vyrazíme se podívat. Super, pojďme k té tvojí kariéře fotbalové, to je to, co nás zajímá nejvíc, už jsi tady zmínil slovenskou Senici, ale vezmeme to teda postupně, pojďme začít ve Spartě, protože tam si prožil podstatnou část kariéry a vlastně si pořád ještě hráčem pražské Sparty, tak jak to tam bylo, co jsem vyhledal ve statistikách, tak si vlastně tam byl na pozici trojky, pak snad chvilku i jako dvojka, ale úplně moc šancí si tam nedostal v tom A týmu, když se budeme bavit o první lize. Je to tak, no vlastně úplně od malinka, od 4 let jsem vlastně ve Spartě, nikdy mě v tu dobu nebo ani rodiče nenapadlo, že by to takhle dopadlo až do takovéhle fáze, kde jsem vlastně dneska.
A byl to takový koníček, prostě chodil jsem trénovat, abych se vyblbnul, rodiče už to se mnou doma nezvládali, protože jsem kopal do všeho, co leželo na zemi. Takže mě prostě dali na fotbal, zkusili jsme to a pak postupem času prostě byly už nějaký takový náznaky, že by to mohlo být jako, že by to mohlo být dobrý, že by to třeba mohlo být i na tu smlouvu, o kterou vlastně ty děti potom v tom větším věku bojujou. Dostal jsem první smlouvu v 15, no a pak už to je strašně, ono už sice to, já nevím, třeba 8-9 let, ale to prostě letí strašně, to je sezona za sezónou a to je fakt jako mžik, takže prostě těžce se to popisuje, ale jak si říkal, no, byl jsem tam vlastně, pak jsem se dostal do Ačka, kde jsem byl vlastně jako trojka, pak tam bylo hodně zranění golmanů, takže vlastně chvíli jsem byl i na pozici číslo 2, zažil jsem jednu z těch úspěšnějších sezon v evropské lize, což byl pro mě strašně velký zážitek. Vlastně seděl jsem třeba doma na lavičce proti Neapolu, kde bylo 20 000 lidí, já jsem se klepal na lavice, měl jsem celý zápas otevřenou hubu. Takže to bylo takový fakt jako spousta zážitků na to mám, spousta kamarádů, spousta spoluhráčů se tam vlastně ve Spartě vyměnilo, za což jsem taky rád, že mám teďka ty kontakty, dejme tomu po celém světě, s nějakýma bývalýma spoluhráčema. A pak už byla taková ta doba, že vlastně už to bylo málo na to, že jsem byl jenom trojka ve Spartě, sice to hezky zní, ale nic z toho nebylo, tak jsem se musel vydat nějakou jinou cestou. No a po nějakých krátkých hostování tady v druhé lize, které se moc nepovedly, jsem se vydal na to Slovensko. A tam si myslím, že je ten hlavní důvod, že dneska třeba Dynamo dalo šanci mě tady v Budějkách a jsem tady platným členem, doufám. Pokud se nepletu, tak ty jsi byl taky ve Vlašimi, že jo? To byla tehdy taková farma pražský Sparty a tam jako ti to nějak nevyšlo, nebo tam tě to nebavilo, nebo přesně nebyly tak, tam hezký holky? Nebo... My jsme tam ani nebydleli, tam spousta kluků ze Sparty vlastně hrálo, ale dojížděli jsme normálně z Prahy, že ve Vlašimi taky toho moc nebylo, ani jako by nám nechtěli schánit bydlení, takže byli radši, že nám půjčili služební auto a dojížděli jsme. A tam se to moc nevydařilo, no. Já jsem tam teda chytil skvělý golmanský kolegy, ať už to byl Viktor Budinský, který je teďka v Baníku Ostrava, Filim Guen z Liberce, Patrik Legián z Bohemky, takže tam jako jsme se fakt potkali v jednu dobu takhle čtyři golmani a to bylo v tu chvíli strašně těžký, no. Já jsem byl vlastně jediný na hostování, takže taky ten majitel vlastně upřednostnil ty golmany, který jsou vlastně hráči Vlašimi. Co se týče i budoucna, takže to hostování nebylo úplně vyvedení, Sparta si mě zase stáhla po nějaký době a pak následovalo to Slovensko. No, co jsi si říkal, když jsem zvala Senica, tak jsi říkal, ty jo, já tady kluk z Prahy, tady jsem byl na lavici, když se hrála Evropská liga, teďka pojedu někam tamhle s prominutím, teda na vesnici na Slovensko, co tam budu dělat, že? Takhle nějak to bylo, no, pamatuju si, že vlastně Ačko odletělo na soustředění a už jsem věděl, že se něco řeší, takže mě nechali doma. A byl jsem někde snad na chatě nebo někde a volal mi trenér vlastně ze Senice ze Slovenska, jestli nechci přijet, teda že by to mohlo mít hlavu a patu do budoucna, tak jsem samozřejmě hned na mapách koukal, kde to vůbec je, vůbec jsem netušil. Teď mě samozřejmě potěšilo, že to je vlastně kousek za českýma hranicema, což byla velká výhoda, ale jak říkáš, no, malinký město, jiná nátura, i když to je Slovensko, tak pořád to je zahraničí, prostě není to hostování ve Vlašimi. Ale prostě jsem věděl, že s tím něco musíme udělat, no. Takže jsem se do auta, zbalil jsem se a jel jsem někam do neznáma a jsem za to rád, že nakonec to dopadlo dobře. Ty jsi tam měl, tuším, že taky golmanskýho kolegu v první sezóně Argentince. Mm-hmm, jak jste se domlouvali spolu teda, nebo komunikoval s tebou? Tam to bylo takový složitý, no. Tam bylo vlastně strašně moc cizinců, protože to koupil to Venezuelčan, pověřil sportovního ředitele Holanďana. Aha. Takže tam se natahali cizinci ze všech koutů světa. V tom to bylo taky, si myslím, zajímavý. Naučil jsem se tam jazyk, začal jsem prostě komunikovat anglicky se všema, nebo snažili jsme se komunikovat anglicky. A co se týče s tímhle kolegou z Argentiny, tak to je přesně ten případ, že do dneška jsme ve stálém kontaktu, někdy si napíšeme, zavoláme. A jsem za to rád, za tyhle ty kontakty prostě všude po světě. No, vycházeli jsme spolu, si myslím, na hodně profesionální úrovni a fakt jsem rád, že to takhle dopadlo. No to.
nejdřív chytal teda on, ale pak ty si dostal taky dost šancí poměrně a tam se schytil, takže kvůli tomu i vzpomínáš na Senici jenom asi v tom nejlepším. Právě jak jsi to řekl, no, vzpomínám na to v tom nejlepším, ale ten začátek nebyl úplně nejlepší, vlastně první sezónu jsem odchytal úplně minimum zápasů, s tím, že vlastně po té sezóně se řešilo i se Spartou, jestli tam zůstanu, nebo jestli si mě zase stáhnou. A vlastně v poslední finální slovo bylo na mě a tam si myslím, že se to nejvíc zlomilo, že vlastně mi dávali na výběr a já jsem si řekl, ne, nechci utíkat z boje, prostě chci tady zůstat, věřím na to, že se mezi ty tři tyče můžu dostat a být platným článkem týmu. Takže jsem zůstal, i když prostě spousta lidí na to koukalo, si myslím, ne úplně tak pozitivně jako já. No a vyplatilo se to, no, po nějakým, nevím, pátém kole vlastně se nám nedařilo a v tu chvíli trenér Šťastný, mladší, vlastně Michal, mi dal šanci a od té doby jsem začal chytat a dochytal jsem celou sezónu. Často se mluví o tom, že česká liga je kvalitnější než ta slovenská, tak ty to můžeš už teďka jako hodně podrobně porovnat, tak jak to teda vlastně je tvým pohledem? Jo, to se tady taky hodně řeší, protože v kabině máme dost Slováků, tak se tam občas popichujeme, nebo jsou tam nějaké jako posměšky. Já si myslím, že ta horní polovina slovenské tabulky, co se týče Slovan, Dunajská, Žilina, Trnava, já nevím, Trenčín, tak si myslím, že by určitě neudělali ostudu tady v české lize. A to si myslím jako úplně upřímně, že kdyby to bylo spojené, tak si myslím, že fakt by jako bojovali v horní části tabulky, nebo určitě by nehráli o sestup. Takže to je hodně kvalitní, ta pětka slovenská nahoře, ale zase na druhou stranu ta spodní část tabulky je prostě slabá. No. Je tam spousta mladých hráčů, takže to si myslím, že je tady jako druhá liga třeba. No. Co se týká zázemí, stadionů, hracích ploch, takhle na tom Slovensku, když jsi měl možnost to poznat? Hele, to je asi to stejné, no, jak takhle říkám, tam prostě přijedeš, já nevím, do Dunajské Stredy a tam má asi, myslím, nejlepší zázemí snad ve střední Evropě, to je neuvěřitelné, co tam prostě ten majitel postavil, prostě tam chodí 9 000 na každý zápas a jedno, jestli hrajou se Slovanem nebo ze Senicí, přijdeš na rozsvíčku a prostě už tam je z půlky plný stadion, to je prostě úžasný. Takže těhle těch pět klubů nahoře si myslím, že i to zázemí celkově mají hodně slušný, ale zase na druhou stranu, co se týče, já nevím, Michalovce a, jasně, Východ. A Sereď prostě nemá ani stadion, takže je to tam tak jako si myslím rozdělený na tu půlku. No. Pojďme teda k Dynamu, protože pak po té druhé úspěšné sezóně se ti ozvalo Dynamo. Předpokládám, že nabídek asi bylo víc, tak proč si kejvnul zrovna na Dynamo České Budějovice? Je to pravda, mockrát, nebo ještě se mi to teda jako nikdy nestalo, takže jsem byl z toho docela překvapený, že vlastně ta sezona na Senici, dejme tomu, byla povedená, ale ne až natolik, že bych čekal, že se ozve tolik týmů. Bylo tam i nějaký zahraničí, teď to vlastně můžu říct, bylo tam i něco z Kodaně, jestli si dobře pamatuju, nějaká druhá liga, že vlastně měli velkou ambici na postup, první liga na Kypru. Což by taky bylo zajímavé, to mě třeba lákalo. Hezký ale počasí, že jo, moře. Hezký počasí, no, to se líbilo přítelkyni. Jo, takhle. A ne, bylo to zajímavé, bylo to fakt jako ten poslední měsíc, vlastně jsme ještě dohrávali soutěž na Slovensku a měl jsem spoustu nabídek takhle jakoby po telefonu, takže jsem všem říkal, že chci dochytat sezonu, že teďka nic řešit nechci, ale jak už jsem říkal, tak ten největší zájem prostě byl tady z Dynama, no. Ať už to je to, že mi volal hlavní trenér nebo sportovní ředitel pan Vozábal. Potom vlastně jsme se dostali i přes FaceTime jsem volal vlastně s Drobasem. Takže ten zájem byl takový jako nejvíc vážný a hlavně jsem věděl, že to má tady smysl, no, že to funguje a bylo tam prostě vidět to, že už nějakou sezonu to tady funguje. A naopak třeba ten Kypr, prostě tam bych šel zase do neznáma, takže jsem dal tady volbu Dynamo. No, ale tak řekněme, že hlavní slovo teda v tom měla přítelkyně, že si ukázal fotku Samsonovi Kašny náměstí Černou věž a ona řekla, hele, Vojtís, tak jdeme, hele, Budějce. No, hele, tak to úplně nebylo, ale tak ona samozřejmě, ten Kypr se jí líbil, nebo jako, ale to z toho si děláme srandu, ona by šla, byla se mnou v Senici, takže ta by doufám, nebo
tak jak mi to podává, aby se mnou šla na konec světa, za což jsem jí vděčnej. A tady byly taky plusový body, že ona vlastně pochází z Příbramy, takže to tady má taky kousíček domů. A ta volba, není to tak, že bych koukal, kde je hezčí město nebo počasí, prostě jsem věděl, že tady to bude nejlepší volba, co se týče toho fotbalového vývoje a proto jsem se tak rozhodnul. Navíc to bylo po úspěšný sezóně Dynama, kdy tady v barvách klubu hrál Tomáš Sivok, Jarda Drobný zůstal. Pojďme jenom teda ještě na rovinu říct, protože fanoušci se na to kolikrát ptají, neví, jak to je, takový ty spekulace, že jsi se měl přestoupit, pak že to je hostování dlouhodobý, tak jestli teda můžeš na pravou míru uvést, jak to je, ať víme, na čem jsme, hele. Hele, tak je to, já doufám teda, že to můžu říct, nebo jako ta informace, jak to vlastně není tajná. Tak je to na Google je napsáno víceleté hostování. Hele, takže to souhlasí, vlastně bylo to nejdřív tak, že do Dynama přestoupím na 3 roky, podepsala se smlouva a mezi tím, než se to stihlo zaregistrovat vlastně na asociaci nebo na tam, kde se to registruje, tak Sparta přišla s návrhem, že by z toho chtěla udělat hostování. A po nějakých jednání s panem Vozábalem se prostě domluvili, to ušlo asi mimo mě. A vyšlo z toho, že jsem podepsal ve Spartě smlouvu na 4 roky s tím, že tady mám 3 leté hostování. Jasně. Dynamo mělo podmínku, že chce, aby po 3 letech mělo nějaké odkupní právo na mě, což v té smlouvě je. A myslím si, že takhle jsou spokojeny obě strany. No. Já jsem říkal, že ve výsledku mi to asi je jedno, že prostě chci být tady v Dynamu, nechci to na půl sezóny, na sezónu, že tady chci být delší dobu a udělat si tady nějaký jméno a hlavně pomoct tomu klubu. To se poměrně daří, si myslím. Vlastně tvůj debut v České lize je datovaný teda k 28. listopadu roku 2020. Zápas hnedka proti Viktorce Plzeň, jsi byl trošku hozenej do vody, ale hnedka si vychytal čistý konto, tak to byl docela slušný start. Jo, tak ono to takhle, ono to někdy je lepší takovýhle zápas, než prostě jít do zápasu, kde prostě bychom hráli s posledním. Vlastně to mi říkali drobáci trenéři. Já ani jsem před tím zápasem neměl nějakou nervozitu, což bylo docela divný. A ten zápas se nám povedl hlavně týmově, tam to nebylo jako o mně, tam se to povedlo týmově. Protože jsme byli na nějaký vlně, porazili jsme vlastně Spartu pár dní předtím, jestli si pamatuju. To tak, pak výhra s Bohemkou, že doma. Tak, a pak byla ta Plzeň, takže tam to byl určitě týmový výkon. No a já jsem se s klukama svéz, udělal jsem vlastně první start v České lize, první nulu, takže to bylo povedení. No. Já si na to pamatuju jako velmi živě, protože ten zápas vysílalo O2 v tom velkém přenosu, že jo, tady televizní studio. My jsme tady s managementem seděli a říkali jsme, co ten Vorlis. A on říkali, úplně v klidu. Prostě, rozumíš, vůbec na to by ta nervozita nebyla znát. Vypadalo to, jako kdybys prostě byl součást toho týmu X let a jenom si prostě potvrdil ty svoje kvality v takhle těžkém utkání zrovna. Já jsem to říkal, že tam si myslím samozřejmě, jak jsem teď před chvíli říkal, ten týmový výkon, to byl jako základní kámen toho úspěchu, ale taky to bylo tím, že vlastně jsem strašně cítil z toho týmu i z toho realizačního týmu tu důvěru a tu pohodu, že prostě se nám fakt dařilo a kdybych, jak přesně říkal, že jsem do toho zapadl, jako kdybych tady byl delší dobu, tak to bylo tím, že jsem i od těch kluků cítil to, že mi potom po té krátké chvíli, co jsem tady, že mi věřej a to mi strašně dodalo sebevědomí a takhle to dopadlo, že prostě to vypadalo asi jako z lehkostí, ale za to fakt patří dík klukům a celým tady realizáku. Pojďme teďka rozebrat vlastně to je působení tady po boku legendy Jardy Drobného. Ty už jsi zmínil, že on se teda určitou měrou taky zasloužil o to, že tady vlastně jsi, že ti volal přes FaceTime, jo, že tě asi nějakým způsobem i lanařil, tak jaký je ten kolegiální vztah s takovouhle osobností velkou? No, já jsem, je to, samozřejmě byla to velká čest, když vlastně se mnou chtěl mluvit, tak prostě to byla čest pro mě a něco velkého, že si ho vlastně pamatuju z televize, když jsem byl malej, ale i před sezónou jsem si řekl prostě, že budu prostě trénovat na maximum, budu se snažit, co to jde, abych mu ukázal, že se nesplet, že ten výběr vlastně s trenérem neudělali špatný. A jestli se prostě dostanu do brány první kolo, 10. nebo se nedostanu, to prostě bude na těch výkonech a
na těch mých výkonech i v tréninkách, takže jsem si řekl, že to, do toho půjdu naplno a prostě čas ukáže, na co to stačí. No. A jsem rád vlastně, že potom tady s tou Plzní jsem dostal šanci a bylo mi to i tak podaný, že kdybych na tom tréninku nevypadal dobře, tak bych tu šanci nedostal. Takže s tím, s čím jsem do toho šel, si myslím, že se to splnilo. Musel si být trpělivý, teda až na tu Plzeň si počkat a to teda přišel Jarda a řekl, hele, Vojto, jdeš teďka ty, jo, já si musím odpočinout trošku. Hele, to máš pravdu, no, je to takový, prostě ten, ta golmařina je taková v tomhletom zvláštní, no, prostě chytá jenom jeden a často se to netočí, takže jsem prostě musel jsem věřit, pracovat na tréninku a věřit, že to přijde, no. Někdo si myslím, že spousta hráčů by to nezvládlo, oni si to neumí představit, jaký to je, ale já jsem prostě věděl, že musím počkat a že to za to stojí. A vyplatilo se, no, nějaký starty jsem nazbíral a určitě si myslím, že mi to může pomoct do té příští sezóny, která bude klíčová. Právě od té Plzně se to změnilo, že si pak jako začal chytat častěji, že jo, pamatuju si zápas Teplicema tady, čistý konto, že jo, chycená penalta. Teďka si chytil teda tuším dvakrát za sebou, že jo, s Olomoucí, s Jabloncem, takže teď se dá říct, že jsi vytížený, že takhle ti to svým způsobem vyhovuje. Jo, tak já jsem to vlastně i Drobasovi, i vlastně Páťovi Macovi, který teď dělá trenéra golmanů, říkal, že ten golman, když chytá, tak potřebuje tenhle ten vlastně systém a nejlepší je, když chytá pravidelně. Takže je to jako těžký, když jsem třeba chytal s těma Teplicema, pak vlastně na Slovácku, pak jsem třeba 3-4 zápasy nechytal, pak znova jít do ostrého zápasu. Myslím si, že to je fakt jako náročný, že to tempo, ten člověk, to tělo si neumí tak jako nastavit, ale jak jsem tady všem říkal, že jsem rád za každý start a vždycky jsem se snažil pomoct tomu týmu. A teď jenom škoda, že se nám ta poslední část sezóny tolik nedaří, ale já věřím, že to zlomíme a že budeme co nejlépe připravený na příští sezonu. Ale tak to podle mě prostě k tomu sportu asi patří, že jsou takový vlny. Ale přece jenom nebyl se někdy tak jako ve skrytu duše maličko naštvaný, že týmu se nedařilo. Teďka řeknu příklad, jelo se do Karviní, dlouhá cesta. Ty jsi najednou v té bráně zase nebyl, že jsi říkal, ty jo, tak já tady jedu, tak teďka jsem měl dostat tu šanci, nedostal jsem ji, necítil si. Neříkám, že křivdu to je určitě špatný slovo, ale přece jenom jako ve skrytu duše, že jsi neříkal, ty jo, proč tam nejsem já teďka, ty jo. Jo, to si myslím, že musí mít každý hráč, jakože každý, já bych chtěl hrát každý zápas, prostě, i když se týmu dařilo, nedařilo, ale prostě jsem musel být trpělivý a nejhorší, co bych s tím mohl udělat, že bych byl naštvaný, nebo bych prostě se na to vykašlal, na trénink s nějakým blbým přístupem. Samozřejmě každý zápas štval, pamatuju si nějaký zápasy, že jsem třeba s těma Teplicema na Slovácku jsem vlastně dva zápasy nedostali po sobě a další zápas jsem nechytal. Prostě jako, samozřejmě, že mě to štvalo, to by bylo zase špatně, že ne, ale věděl jsem, že kdybych to zabalil nebo kdybych házel nějaký zlý pohledy, tak by to vůbec ničemu nepomohlo, ba naopak, takže 100% vím nějaký situace, že jsem mohl chytat, že vlastně jsem byl připravený, třeba se i tomu týmu dařilo, ale zase obrácená strana mince, taky jsem nemusel odchytat nic, no, protože Drobas je tady prostě, byl tady a vždycky bude legenda klubu, takže díky němu jsem tu šanci dostal a že jich mohlo být víc nebo méně, to už je za náma, to řešit nebudeme. Já jsem to říkal úplně na začátku a ty indicie tomu hodně napovídají, že na tu novou sezonu už teda budeš golman číslo 1. To tak směješ se, takže jako vypadá ne, to, tak teda, že takhle, to tak bude. Já to takhle nemám rád, jako říkat, co bude po sezóně, samozřejmě nějak mi to takhle je tady. Říkaj ti to teda. Ano, jo? Mělo by to tak být, ale já se určitě nechci uspokojit tím, že skončí sezóna, pojedu na dovolenou a tam budu všem říkat, že budu příští sezóně jednička, to prostě tak není. Tohle vám někdo ve fotbale nezaručí, takže já to beru tak, že prostě teďka za měsíc bude konec sezóny, pojedu si někam odpočinout samozřejmě, načerpat síly a až začne sezóna nebo příprava na novou sezónu, tak budu trénovat ještě o to líp, aby vlastně ta jednička tady byl, abych odehrál těch zápasů víc a jak říkám pořád pomohl klubu, protože tady nejde až tolik o mě, tady jde prostě o Dynamo. To je hezký. Tak já si myslím, že by to tak mělo být, že prostě vždycky, když by ten fotbalista koukal sám na sebe nebo na svůj výkon, tak to vždycky špatně dopadne, takže já to takhle mám celý život, vlastně i v Senici taky prostě
jsem byl hráčem Sparty a byl jsem, dejme tomu, jeden v týmu slovenské ligy, který prostě hraje většinou opadáka, ale vžil jsem se do té situace tam prostě a bojoval jsem o sestup, jako kdyby byl místní celý život. Tam to nebylo to, že jsem hráčem Sparty a jdu jim pomáhat prostě na půl sezóny, pak si zbalím tašky a odjedu. Tak to tam nikdy u mě nebylo a nikdy to tady ani nebude. Prostě vždycky jde o ten klub a vždycky, když se daří tomu klubu, tak pak vylezou ty jednotlivci. Nezdá se to, ale ta sezona vlastně v tom ročníku je poměrně dost dlouhá, že jo? Hodně účastníků, hodně zápasů, nezdá se to, už je to náročný, ale ty i během toho teda stíháš být aktivní, řeknu, i na sociálních sítích, i na těch ostatních aktivitách klubu, protože se mnou si byl taky na těch online besedách dvakrát. A zdá se, že jsou to věci, které tě docela baví, že to bereš jako součást toho profesionálního sportu, že musíš vystupovat i v těch médiích za klub. Jo, tak já si myslím, že z tohohle jsem taky hodně vycvičený ze Sparty, protože tam těch besed a všeho možného bylo asi stokrát víc. A samozřejmě tam těm starším, zkušenějším hráčům se moc nechtělo, takže jsme většinou chodili my mladí. A mě to nevadí, já to vždycky říkám i přítelky doma, že prostě jsem si super povídal, třeba i s tebou nebo s těma dětma. Fakt mě to jako baví, beru to jako součást té práce a vím, že ty děti nebo i teďka fanoušky, že to baví a to je to důležitý. No. Pro mě to je to nejmenší, tady si najít nějaký čas a povídat si o tom. Ještě by to chtělo, když to bude možný, nějakou autogramiádu, že? Takže aby si procvičil ruku, aby si... Jo, tak samozřejmě, no, tak těch věcí je víc, co by to chtělo už změnit z té vlády, prostě ty nějaký ty usnesení jejich. Samozřejmě chybí nám tady fanoušci, chybí nám ten kontakt s těma lidma. Vím, že to město tady je na to tak velký a tak hezký, že určitě těch věcí, těch akcí by tady bylo z vaší strany mnohem víc. Protože ty jsi taky takový akční, což se mi taky líbí. Ale já doufám, že to příští sezónu už začne a bude to všechno normálně, jak by to mělo být. Budeme doufat. Zdá se mi, že jsi takovej organizovaný člověk, který má koncept, tak teďka, když to probereme, tak závěr sezony, který samozřejmě Dynamo bude chtít dohrát v co nejlepším světle, potom teda nějaká krátká dovča, pak teda nová sezona, kde bys měl být golman číslo 1 a už to máš takhle dál potom taky narýsovaný, že jo, pak zase něco dál. Já se ještě vrátím k tomu konceptu, to mě pobavilo, protože to určitě až uslyší přítelkyně, tak ta se bude smíchy otáčet. Ta je to úplně hotová, že já prostě, ne že to mám všechno naplánovaný, ale rád mám vlastně ve věcích pořádek a píšu si věci a říkám, co budeme dělat zítra a v kolik a proč a jak. Ve skříni máš komínky, předpokládám. Teda, no, to teďka úplně ve skříni ne, ale fakt mám jako rád, jako když věci mají řád, takže ta je z toho někdy úplně hotová, když já nevím, jdeme na nákup nebo něco, já to mám do puntíku všechno spočítaný, vymyšlený, ale s tou sezónou... Teď samozřejmě jsem to zapomněl, co se ptal. No, že budeš jednička v té nové sezóně a potom, jestli už máš nějaký koncept, že teda pak jako, že Dynamo dostaneš do Evropské ligy a pak co dál. Bylo by to hezký, kdybych prostě tady byl jednička a odchytal toho co nejvíc, ale pořád teďka ještě musíme myslet na ty posledních 5 kol, nebo kolik nás čeká a konečně už udělat nějaký body. Ale co se týká toho budoucna, tak samozřejmě by bylo nejlepší, kdybych příští sezónu toho odchytal co nejvíc. Klubu se dařilo a co bude zase po sezóně, to nikdo neví. No. Třeba se ozve Sparta, že by mě chtěli zpátky, což je taky nějaká možnost vlastně oboustranné domluvy, nebo se ozve někdo jiný, nebo Dynamo mě bude chtít si přivlastnit dřív, než je to napsané. Všechno se dá udělat, ale nejdůležitější je, aby, jak říkám, aby se dařilo tomu klubu, abych já byl zdravý a co bude po další sezóně, necháme ještě chvíli bejt. Teď taková ta otázka, kterou asi jako nemáš rád, že to je taková ta klasika, že jestli máš nějaký ten vysněný mančaft nebo tu ligu, jestli je to Bundesliga, jestli je to Premier League, kam by si se chtěl někdy podívat a dostat se tam? Tak to jsem přesně asi ten opak, co si teď čekal, nebo co fanoušci by čekali. Já vůbec takovýhle jako přesný cíle nemám, já si dávám krátkodobý cíle, většinou na tu sezónu a teď nepřemýšlím, jestli bych chtěl skončit v Premier League nebo v Bundeslize nebo Bůh ví kde. Já mám ten cíl prostě na tuhle sezónu byl nějaký, to si vyhodnotím sám po sezóně,
před novou sezonou si dám další cíl a ten cíl, co vám tady můžu teď říct, jenom je to, abych jak jsem řekl, byl zdravý, vlastně bude hrát toho co nejvíc a třeba by to Dynamo šahalo na ty příčky a bojovalo o tu Evropu. No. To si myslím, že je takový jako můj osobní cíl, aby se vydařilo na tu příští sezonu. A co bude potom, jestli to bude, já nevím, jaký tým, jakákoliv liga, to fakt jako teďka neřeším. Řeším ty krátkodobý cíle a když se bude dařit, tak ono se to stejně většinou tam třeba dostane. Máme ještě čas chvilku, nezdržu tě. Já vím, že máš pejska, jestli nemusíš jít venčit, tak ne, jsem se chtěl zeptat. Ten ráno, ten ještě vydrží. Co to je za rasu, prosím tě, mimochodem? Hele, mám francouzského budočka, no. Takže je to samozřejmě radost, strašně velká, ale někdy je úplně, bych ho zavřel na terasu a nechal ho tam týden. To fakt je jak dítě někdy, ale jsem rád, jako no. Jsou s ním teda velký starosti, ale i to potěšení, no, kvůli kterému jsme si ho vlastně pořizovali. Přítelkyně teda s tebou tady v Budějovicích, ale zmínil si, což jsem nevěděl, což je teďka jako takový pikantní, že s Příbrami teda. My teď zrovna jako Dynamo hrajeme o víkendu v Příbrami, tak jak to teda teďka bude, nějaká hecovačka, jak to dopadne? Ne, je teda s Příbrami, to je pravda, ale ona si myslím, že ten příbramský fotbal nebo celý to město nemá úplně jako v oblibě, samozřejmě vyrůstala tam, ale už toho má taky plný zuby, takže byla ráda, že jsme vlastně vyrazili na Slovensko nebo teďka sem do Budějic. Takže žádná hecovačka není, ona nám přeje prostě, aby jsme to zvládli a aby jsme Příbrami bodovali naplno a myslím si, že bude spokojená domácnost potom. Za mě asi poslední otázka. Ty jsi teda kovaný Sparťan, ale Dynamo letošní sezonu bude vlastně zakončovat posledním utkáním na hřišti Pražské Slavie, která pravděpodobně, už je to na 99% jasný, že získá ten mistrovský titul, tak jak to vnímáš, tu teďka aktuální Slávy, která že válcovala Evropu, tak co na to říkáš, jako Sparťan? Záludná otázka nakonec. Ne, tak samozřejmě mi to líto, no, protože vlastně když jsem byl ještě v žákách nebo v nějaký mládeži Sparty, tak prostě Sparta válcovala jednoho za druhým, to prostě někdo přijel na Letnou, dostal tři kusy a jel domů zase. Teď to bohužel tolik tak často není, no. Ale já věřím, že to teďka je na dobré cestě. Samozřejmě Slavia teďka udělala 2-3 sezóny úplně prostě fantastický. Je to i dobře kvůli celému českému fotbalu. Takže si myslím, že ten titul má zaslouženě, ale kouše se mi to špatně. No. Je to samozřejmě, prostě jsem odmala Sparťan a ještě když my tam teďka budeme končit, tak asi na to předávání pohár určitě nebudu koukat. Myslím si, že si sednu do autobusu a budu přemýšlet už, aby začala dovolená, aby příští sezonu bychom jí to vrátili, ať už jako Dynamo, nebo hlavně jako Sparta, jako odvěký rival. No a teď teprve ta poslední otázka, to je ta nejvíc záludná, kterou ještě nečeká, že jo? Protože kdyby teďka po, řeknu, pár sezonách v Dynamu se ozvala ta Slávie, že teda by tě brali, tak... tak co bys jim řekl? Ne, vůbec. Hele, tak... Tohle je otázka, na kterou se vždycky všichni ptají Spartanu i Slávy, že mě se na to nikdo nikdy nezeptal, takže jsi teďka první, to ti gratuluju. A nevím, asi to se nedá, že zase bych nešel, protože prostě jsem odmala Spartan a byla by to prostě zrada, ale nikdy neříkej nikdy, prostě to, co bude za 10 let, za 5 prostě, ale teď bych nešel. Jak říkám, řeším vždycky tu přítomnost a teď bych nešel. Já si totiž vzpomínám na Budějčáka Frantu Straku, že jo, který tenkrát v té Slavii šel, říkal, je to job prostě, ne, ten na to měl jinačí pohled, ale ten tvůj naprosto jako respektuju a beru ho. Hele, je to tak, no, tak je to práce, to je jako, já nevím, kdyby někdo s pomenutím z Kauflandu, z kasy nemohl jít pracovat do Globusu, prostě, no. Jsou to taky rivalové, nebo možná to je blbý srovnání, ale je to práce jako práce. No. Samozřejmě tady ta rivalita je obrovská, ale zase kdyby to mělo být ku prospěchu, prostě, nebo mělo by mi to pomoct a bylo by to za nějakou delší dobu, tak neříkám, že by to byla blbost, protože vlastně za Spartu jsem ligový zápas žádný neodehrál, to, že jsem odchovanec, takových bylo. Ale já věřím, tím bych to chtěl teda ukončit, abych si nepoštoval fanoušky Sparty na sebe,
že samozřejmě věřím, že k tomuhle nedojde, že Sparta se ozve mnohem dřív a nebudeme muset tohleto řešit. Tak super. Vojto, moc díky za tvůj čas, děkuji za příjemný povídání. Přeju ti hodně čistých kont v černobílým dresu, teda v barvách českobudějovického Dynama, ať jsi tady spokojený v Budějicích, ať pořád chodíš na procházky s přítelkyní na Hlubokou a dáváte to na Instagram, že jo? Ať jsi tady spokojený a doufám, že v příští sezóně už budeš moct svýma výkonama potěšit i fanoušky tady na Střeleckém ostrově přímo na stadionu. Já děkuju za pozvání, bylo to moc fajn, tobě děkuju za to, že jsi to takhle fajnový udělal a chtěl bych teda fanouškům taky poděkovat, jestli si to poslechnou, že vydrželi až takhle do konce a doufám, že příští sezónu se tady na Střeleckém ostrově všichni potkáme a oslavíme nějaký vítězství. Vojta Vorel v Dynamo podcastu, děkujeme za pozornost, buďte zdraví a fanděte Dynamo, mějte se hezky, nashledanou. Ahoj, mějte se. Dynamo!